Albertu. Hledejte v Albertu produkty označené palcem nahoru. Palec nahoru za kvalitu, palec nahoru za ceny a palec nahoru za ušetřených 370 korun za běžný nákup. Albert. Volební vysílání pokračuje s naším dalším hostem a tím je politolog Milan Školník. Dobrý den, pane doktore. Hezký volební den vám i divákům. Pane doktore, jaké pro vás bylo největší překvapení těchto voleb? Ano, teoreticky těch překvapení tam bude více, nejenom co se týče stran, které vlastně pronikly do té poslanecké sněmovny, ale vlastně i třeba různých jako osobností, které jako třeba se nedostaly, ale čekali by, že se dostanou na základě umístění na kandidáce, to pak asi určitě proberem. Ale jako otázka, jestli to je překvapení nebo není. Já jsem vždycky říkal, že ty všechny tři strany, SPD, Motorista, Stačilo, které se pohybují kolem té 5% hranice, že bych se jako hodně býval divil, kdyby pronikly do poslanecké sněmovny všechny tři a vlastně jsem si říkal, kdo si vlastně vytáhne toho černého Petra a je to vlastně hnutí Stačilo. Je to zajímavé, prostě nepodařilo se Kateřině Konečné a tomu celému jako projektu spojení komunistů a sociálních demokratů plus dalších různých postaviček, jako Jana Babešíková, Daniel Sterzik a spol. Prostě nepodařilo se z toho udělat něco více natolik, aby to prostě překročilo těch 5% do poslanecké sněmovny. Ale jak říkám, na druhou stranu, říkal jsem si, že z těch tří stran, že prostě asi nějaká tu 5% šance, tu 5% hranici nepřekoná. Co stálo naopak a za tak výrazným vítězstvím hnutí ANO? A možná i za tím neúspěchem třeba hnutí Stačilo. Hnutí ANO je absolutně legendární v tom, že má dobrý marketing, dokáže zacílit, má poměrně výrazné osobnosti, Andreje Babiše, Karla Havlíčka, Alenu Šilerovou, plus případně další osobnosti v krajích, různé odborníky, jako třeba Roberta Plagu. Já si myslím, že i to jejich nasazení v těch různých krajích bylo velmi taktické a také oni umí velmi dobře, oni umí takzvaně luxovat. To znamená, i když otázka, do jaké míry je to dáno tím, že jsou prostě tak v úzovkách hodně dobří a do jaké míry bylo to dáno voličem, protože volič je racionální bytost a rozhoduje se takticky, rozhoduje se strategicky. Jo, když jdete k těm volbám, tak samozřejmě máte nějakou stranu, kterou byste bývala volila srdcově, ale pak když už dojde na lámání chleba a rozhodujete se mezi třeba různými alternativami, tak si říkáte, no co kdyby se bývala ta moje strana nedostala, radši to hodím někomu silnějšímu. A je možné, že spousta voličů, třeba kteří by bývala volila Stačilo, si řekla, no jo, ale co když jako otázka, jaké jsou vlastně šance té Kateřiny Konečné a dalších, když prostě ten Andrej Babiš a to hnutí ANO je výrazně silnější. Já si myslím, že třeba hodně voličů v Moravskoslezském kraji, kde se proti sobě utkali právě tyto výrazné osobnosti a kandidátku SPD tam vedl Jindřich Reichl, takže se tam tohle mohlo stát a to totální nasazení Andreje Babiše tam mohlo prostě té Kateřině Konečné a možná i částečně SPD spoustu hlasů takzvaně vyluxovat. Teď samozřejmě všichni budeme napětě sledovat, jak bude vypadat příští vláda. Andrej Babiš už na tiskové konferenci řekl, že by preferoval menšinovou vládu, která by měla podporu motoristů a SPD. Je to podle vás reálné? Je to v podstatě dlouhodobý sen Andreje Babiše, říkal to i před volbama, že by on říká, že by rád měl vládu, respektive na tak velký počet mandátů ve sněmovně, to znamená většinu ve sněmovně, aby vůbec nemusel řešit jako nějakou podporu, ať už koaličních partnerů nebo nějakou podporu ze sněmovny. To se očividně nepodařilo. Tak druhá fáze bude, že se asi budou snažit usilovat o nějakou, řekněme, jednobarevnou vládu s podporou ostatních, případně motoristů, případně SPD. Vypadá to, že asi budou muset prostě s oběma. Na druhou stranu otázka, do jaké míry je to prostě reálné, do jaké míry motoristé prostě budou třeba v té vládě chtít být. Pokud jsem zaznamenal správně, tak hnutí SPD ústy některých představitelů říkalo, že je ochotno podpořit spíše z těch poslaneckých lavic tu vládu, že se do toho tolik nehrnou. Uvidíme samozřejmě, možná už motoristé také něco řekli, ale já si myslím, že tohle bude předmětem jednání teďka v těch následujících hodinách, ale ty půdorysi tam zkrátka možné jsou a vypadá to, že samozřejmě může se stát ještě cokoliv, ale vypadá to, že ta vláda opravdu bude sestavena spíše na půdorysu hnutí ANO a s nějakou podporou, ať už aktivní nebo z těch poslaneckých lavic, z SPD a motoristy, spíše než, řekněme, se stranami té dnes už v podstatě bývalé vládní koalice. Předtím, než se Andrej Babiš stane případně premiérem, tak ještě musí vyřešit svůj konflikt zájmu. Bude o tom jednat tedy s prezidentem Petrem Pavlem. Jak čekáte, že to vyřeší? Jak ta situace dopadne tedy?
Já myslím, že oba dva se budou snažit chovat státnicky, rozumně. Ono i ta schůzka na Hradě, která byla teďka v těch posledních dnech, tam už možná něco předjednali. Petr Pavel bude takhle. Pro Petra Pavla to bude premiéra, vůbec to jmenování i té vlády jako takové. Na druhou stranu Petr Pavel třeba ve srovnání s jeho předchůdcem Milošem Zemanem nevystupuje tolik aktivisticky, je to spíš jako umírněnější, byť samozřejmě občas také jako do toho politického procesu nějakým výrokem třeba vstoupí nebo nějakou aktivitou, ale prostě není takový silový prezident, jako třeba býval Miloš Zeman. Takže já si myslím, že to bude prostě v duchu té naší parlamentní demokracie, že zkrátka bude respektovat prostě vítěze vole, bude respektovat to, jaká pak bude povolební prostě většina v té poslanecké sněmovně a i ten případný střet zájmu. Já teď přesně nevím po právní stránce, jak tyhle ty věci tam třeba budou řešit nebo nebudou, ale určitě tam bude nějaké prostě politické řešení, jak na straně Andreje Babiše, tak i prostě tak na straně Petra Pavla a Pražského hradu, aby mohli s případným jako s čistým prostě svědomím k tomu nějakým způsobem přistupovat k tomu jmenování toho příštího premiéra. Předpokládám, že by to nemělo být prostě komplikované už vzhledem k tomu, že se sešli vlastně před volbama a myslím, že i tohle tam určitě padlo a nějakým způsobem spolu diskutovali. V hnutí ANO byl vždycky takovou tou záložní variantou na premiéra Karel Havlíček. Myslíte si, že je tady reálná šance, že by se on mohl stát tím premiérem? Právě kvůli tomu třeba střetu zájmu Andreje Babiše. Vlastně o tomhle, jak se správně říkáte, vlastně mluvili už předtím. Ostatně Karel Havlíček byl předsedou stínové vlády. Za mě já si myslím, že Karel Havlíček je kvalifikovaný na to být premiérem kdykoliv. V podstatě je to bývalý ministr průmyslu, obchodu, dopravy, teďka byl místopředsedou sněmovny. Andrej Babiš si jako velmi dobře vybral jako svoji dvojku, takže to si myslím, že toto má pojištěné i pro případné působení hnutí do budoucna, ale já si to teďka momentálně tohle nedovedu prostě představit, protože přeci jenom ty volby vyhrál a to totální nasazení tam bylo ze strany prostě Andreje Babiše. Ti lidé, kteří šli volit hnutí ANO, předpokládali, že premiérem bude Andrej Babiš. Takže já si myslím, že by měli opravdu hledat prostě cesty k tomu, aby byl případně jmenován, respektive pověřen sestavením vlády, prostě Andrej Babiš. Bylo by to, ale i z hlediska jako nějaké funkčnosti toho politického systému a toho politického prostředí by to bylo i transparentní a čitelné, aby samozřejmě ten opoziční lídr, který prostě je předsedou a vyhrál ty volby, tak aby samozřejmě i logicky za to byl kandidátem na toho předsedu vlády. Rýsuje se tedy ta varianta té menšinové vlády. Proč myslíte, že Andrej Babiš preferuje tuhle variantu? Není příliš nestabilní? Ano i ne. Ono zase, Andrej Babiš je známý tím a viděli jsme to za jeho vlády, že jako se snaží obklopovat, on říká odborníky, byť samozřejmě ministr je politická funkce, to může dělat v podstatě kdokoliv, ale jako hodně si zakládá na tom, aby ten člověk tomu rezortu aspoň prostě trochu rozuměl, aby v té branži se pohyboval. Takže já si myslím, že tohle a chce mít prostě jako, a je to manažer, říká, že manažera chce mít prostě věci pod kontrolou, takže to si myslím, že je to ta vlastně hlavní ambice, proč by rád měl, řekněme, jednobarevnou vládu. Já vám pro tuto chvíli poděkuji. Teď už předám slovo kolegyni Kláře Košatské, která pro nás má aktuální výsledky. Pěkný večer, přesně tak, nabídneme vám ještě další sadu grafů právě z výsledky letošních voleb. V tuto chvíli jsou sečteny téměř všechny hlasy, 99,68% všech hlasů. Jak vidíme, vítězem letošních voleb je hnutí ANO a to s necelými 35%. Za ním už pak koalice Spolu 23,26% všech hlasů. Dále Starostové a nezávislých přes 11%, Piráti necelých 9, SPD 7,8% hlasů a posledním, kdo se v těchto volbách dostane do poslanecké sněmovny, jsou motoristé sobě přes 6,5% hlasů. Letošní volební účast je skutečně rekordní za posledních 20 let. K urnám přišlo 68,91% všech obyvatel. Pro porovnání máme tady minulého rekordmana rok 2021 a pro porovnání ještě rok 2017, kdy přišlo přes 60% obyvatel. Když se podíváme na jednotlivé kraje, tak vidíme, že ve 13 krajích zvítězilo hnutí ANO a poslední vlastně 14. kraj, hlavní město Praha, je zelené, tedy koalice Spolu. Právě do hlavního města Prahy se podíváme blíž ve sloupcovém grafu. Vidíme, že Spolu zde získalo necelých 34%, ANO s větším rozdílem necelých 20%.
13%, Piráti pak 16,81%, Starostové přes 13%, SPD přes 5% a motoristé sobě také přes tu hranici 5%. Toto už je podrobnější mapa s jednotlivými okrsky. Jak jsem avizovala, 71 okrsků patří hnutí ANO. Mimo hlavní město Praha, tedy koalice Spolu zvítězila také v přilehlých okrscích ve Středočeském kraji u hlavního města Prahy a také v Brně. Poslední graf, který si ukážeme, je graf mapa vítězů svět. Jak vidíme, zbylé státy světa jsou zelené. Koalice Spolu zde měla 45% hlasů, Piráti něco málo přes 24% a Starostové pak přes 20%. Ode mě je to z prezentace výsledků pro tuto chvíli vše. Kláro, děkuji a využij toho, že zde máme ve studiu politologa Milana Školníka. Pane Školníku, už jsme mluvili tedy o hnutí ANO, pojďme se pobavit o koalici Spolu. Jak vidíte její budoucnost? Setrvá v takovéto podobě nebo se spíše rozpadne? To uvidíme, myslím, že v následujících dnech nebo hodinách. Tady si všimneme i jedné věci. Ta koalice Spolu měla v podstatě spoustu kritiků zevnitř. Zdali prostě je to kompaktní, zdali to, řekněme, neplave na vodě, zdali to má ještě nějaký smysl. Po těch minulých sněmovních volbách 2021, kdy to dávalo smysl, protože spojili se několik stran vlastně proti similarnému hnutí ANO. Teďka se to vlastně snažili v podstatě zrecyklovat, ale vidíme, že to prostě velký úspěch nemělo. Samozřejmě šli tam prostě z té pozice, že byli ve vládě, samozřejmě když jste ve vládě, děláte nepopulární opatření, ale myslím si, že řada kritiků koalice Spolu, třeba výrazný Martin Kuba, hejtman Jihočeského kraje, byl teďka ty poslední týdny, měsíce v podstatě ticho, choval se samozřejmě velmi jako důstojně, rozumně, prostě aby nepoškodil případný volební výsledek koalice Spolu, ale já si myslím, že teďka tito kritici prostě vystrčí růžky, což jako by správně měli vystrčit ty růžky a prostě říci, jako jestli to má ještě smysl, jestli prostě ta ODSka se tam někde prostě nevytrácí, jestli právě ty pravicové jako hlasy nezískaly právě motoristé. Pane doktore, vám děkuji. Za chvíli začínají televizní noviny a po nich tady na TN Live pokračuje speciální volební vysílání.